Tak, týden uplynul a máme tady další video. V minulé části jsme si říkali něco o podimenzované statice překladu. A za tu dobu se udály následující věci. Upozornil jsem na to standardně. Stavby vedoucího, ten řekl, že to je v pořádku. Uvědomil jsem projektanta, i autorizovaného projektanta. A spočetli statiku. Spočetli to znově v ruce, to vidíte zhruba teďka na pozadí. No a výsledkem bylo, že to je prostě v pořádku, že to vyhoví. Normálně si řeknete, tak je to OK, odčrtneme si, jdeme dál, ale všichni víme, že to, co tady na ty stavby je, že prostě nevyhoví. Takže co následovalo? Pan Šimek vytáhl mu svý peníze, zaúkoval opět svého externího statika. No a ejhle, ono to jaksi nevyhoví, ono to nevyjde. Čili když se podíváte na ty hodnoty, co vidíte teďka červeně zakroužkovaný, tak to je prostě brutální překročení. Čili ne, to, co je na stavbě, prostě nevyhoví. Čili já už neříkám, jak by to mělo být, ale říkám prostě, hoši, je to špatně a poradte si, musíte to udělat znova. Čili samozřejmě řešením by bylo třeba zpříložkovat, ale ono těch možností tady moc není. Ta šířka toho průvlaku je prostě daná a musíte si nějak poradit. Čili jak na to? Projektant, který toto projektoval, tak vymyslel řešení, které vidíte teďka na pozadí, to znamená hodí tam jakýsi spěry a tím tomu prostě pomoct. Udělali k tomu i výpočet, takže dneska se podíváme, jak to hoši opravili, jak to funguje a hlavně, jak udělali střešní konstrukci, protože na tu jsem tady minule nebyl. Tak, ty kleštěny nám ukazují strop. Ten podlet bude ještě o 6 cm minimálně níž. Čili to bude takto. Že tady je strašná škoda, že spojitý středový vaznice vyšel přesně mimo nosnou příčku. Někdo špatně počítal. A tady to samý. Máme tady kleštiny obou strany. Dva řeviky vrut. A beru ten vrut, ten je fakt dobrý. Ale to by ten vrut měl být i z druhé strany. Řebík. A na to, že už se na zítře chystá třešní krytina, jeden řebík. A vrut. Zase, na dva řebíky jenom. Přitom ty vruty jsou tamhle. Tak, jsme si to v rychlosti prošli. Ještě na pozadí pustím pár fotek. Ten framing, jak my říkáme, ta konstrukce je udělaná velice dobře. Tady opravdu hochům nemůžu dát špatnou známku. Co mi tam trošku nesedí, jsou samozřejmě ty kleštiny. Když se na ně podíváte, tak prostě jenom jedním vrutem z boku tady hošanům přijde normální, to rozhodně normální nepřijde. Nejsem příznivcem závitových tyčí, přiznám se, které by se správně měly po určitý době dotahovat, ale vrut v obou straně, nebo dva vruty v obou straně, prostě to dají naprosto v pohodě. Ale tady jenom jeden vrut, jak víte, to dotáhnutí tam není 100%, čili to budu muset toši trošičku poladit. Viděli se tam spoj středový vaznice, který je prostě hnedka nad schodišťovým otvorem, respektive na druhé straně hnedka nad koupelnou. Škoda, že když to ten někdo objednával, že tu jednu část vaznice neudělal o 40 cm delší a druhou naopak trošku kratší, aby ten spoj se potkal přesně nad tou nosnou příčkou, takhle ten spoj je prostě v ploše. Když jeden část udělám delší, druhou kratší, tak finančně mi to stojí stejně, ale no nic, no, tak profesionalita. Co dále? Čeká se na střešní krytinu, respektive čeká se na jeřáb. Tady hoši nedělají s gedou, se stavebním výtahem, tady potřebují jeřáb. Na takhle malou střechu jeřáb. OK, budíš. Jo, jinak samozřejmě to podbití, přesahy střechy jsou velice precizně udělaný, zaklápení sádrovákní tou deskou taky v pohodě. No a samozřejmě vás bude zajímat,
to kriticky z minula, to znamená jaký opravený ten průlak. No, tak když se na něj podíváme, ty fotky teďka vidíte na pozadí, tak hoši udělali jenom to, že tam přidali tu jednu šestku. Ta jedna šestka tam je prostě navíc, je tam přidaná a tím to hasne. Na to, že tam mají být ty diagonální spěry s určitou dimenzí, tak tady vůbec nejsou. Když se ptám tady řemeslníku, jako proč tam nedali, my o ničem nevíme. Takže... já nevím, je to takový... člověk si něco domluví a na stavbě to stejně není. Čili konstrukce jako taková, velice dobrá známka, až na tu statiku, jsou tam prostě detaily, který, i když to je jednoduchý domek, tak ta prostě firma je to asi nad její chápání mi přijde. Takže opět budu konfrontovat stavědoucího, proč a proč ne a kdy, už mě trošku unavuje, ale taková je práce dozora. Takže příště to bude už na téma tepelné izolace. Čili měli bychom mít střešní krytinu hotovou, měli bychom mít okna hotové a měl bych projít tepelnou izolaci. Všechny tři elementy zdozoruju v jeden okamžik, takže těšte se příště. Stále ten průvak není dořešen. Prostě stále tam je jenom ta šestka. Tady absolutně nic není. Ale máme tady díru na komín. Jinak zavatováno je velice pěkně. Když se podíváme, tak super krásně. To všechno sedí. To je pečlivá práce. Proti tomuhle nemůžu říct absolutně nic. Fakt pěkný. Čili to je vatovačka. Máme zavatováno a máme trošku detail ještě, máme zavatováno a přijde sem protěsná folie, čili řešení vzduchotěsnosti. Tady už máme přilepeno od oknařů i u brukpáskama. Vatovačka je pěkná, opravdu nemám co bych. Čili ta vatovačka je za jedna, nicméně klientovi to je prdpatný, protože představte si to, jestliže máme konec března a předání staveniště, znamená hotová základová deska, probíhala, mám dojem, že v říjnu, tak podle smlouvy má zhotovitel vám takových, mám, že 5 měsíců k dávce na klíč. A to už prakticky je tady těch dnech. Čili v těch dnech měla být předávka, ale když se podíváme, tak nemáme ještě udělaný ani rozvody, vzduchotěsnost, sádroše. V tuto chvilku jsme v polovině výstavby. Jestliže ta polovina výstavby trvala, řekněme, nějaký 3 měsíce, protože tady začínalo začátkem ledna, tak to bude podle mýho odhadu do června, ne-li do prázdnin. Tak to už je pěkný zpoždění. A ještě ty schodišťové výměně, když se podíváme. Já bych si osobně představoval, že by měla být dvojitá, jo. A minimálně tady pořádně přikotvená, jo. Tady žádný spojovací materiál, žádný řebík, nic tam není. Ano, tam něco je, 1, 2 a nějaký vruty, super. Tady mě minimálně měla být rámová bodka, i když ta příčka tady hodně vynáší. Takže co se týče oken, prolepení, nemám co, je to naprosto precizní. Tady přijde ještě protěsná folie, opět nalepit na tu pásku, čili budou 2 pásky. Proč ne? Přisávání ke kamnům, ke komínu. Půjde externě někudy, to se dozvíme příště kudy. Tohle je dobrý maso. Tady opět, protěz, který jde po ty stěně druhého nadzemního, neboli půlštoku, jak já tomu říkám, tak projde do vedlejší místnosti, to je naprosto v pořádku. Tady proto taky byla udělaná příprava.
už když dělali tu konstrukci. Ale proč probovat tu přípravu? Natáhli i sem nahoru. Takhle ten parotěz tady bude zakončený, nebude spojitý.